Ahoj, dámy a pánové, vítám vás na kanále Kryťák u další epizody z budovatelské strategie Savage Republic. Dnešní epizoda bude trošku kratší, než jsou ostatní skoro 50-minutové epizody, ale i tak si myslím, že se něco zase udělá, něco tady stihnu a zvládnu vybudovat. Jedna věc, nad kterou přemýšlím a kterou si chci aktuálně ještě ověřit, je možnost, jestli kouknu, jak je to daleko, 249 metrů. Já totiž přemýšlím nad tím, než aby ty autobusy zajížděly sem a zajížděly sem, jestli tady neudělat zastávku a neudělat tady nadchod a nedělat vlastně oba dva ty areály z jedné zastávky. Já jsem to podobně měl i na minulé mapě, kde jsem měl jednu zastávku, z které jsem ovládal kompletně areál výroby elektroniky tenkrát. A jestli by to nebylo lepší v tom, že takhle přece jenom ty autobusy jezdí tenhle ten okruh zbytečně daleko, v zimě by to potom mohlo být znát. Takže když bych tady udělal zastávku a odsud nadchod, já se jenom kouknu, jak jsou tady chodníky. Tady jsou chodníky v pohodě, tam bych to dostal. Já to zkusím, to znamená, tady uděláme aktuálně nějaké nádraží. Já bych tam dal asi tohle to nádraží, který si myslím, že by se tam, tak kvůli infrastruktuře, super, který by se tam takhle mohlo pěkně vejít. Vidíte, že do oděvního závodu dojdou úplně v pohodě. Tam bych ještě potom udělal třeba nějaký chodník. S tím, že já bych vlastně potom mohl i tu linku zjednodušit, že bych tam nemusel mít tolik těch zastávek a tak dále. Takže tohle to bych tady zkusil udělat. No a teď, nadchod nebo podchod. Já si myslím, že tady nad tou železnicí by mohl být třeba dobrý nadchod, taková lávka, třeba v Budějcích je přes celý vlakový nádraží vlastně, takže proč by tady nemohla být také přes pár kolejí. To znamená, já bych tady použil asi tenhle ten ocelový nadchod. Tak a teď je otázka, kam ho dát? Protože já když ho dám sem, tak zase bude problém s tím ho postavit, jo. Protože nemůžu ho postavit skrz budovu. To je známý problém. Takže já když bych ten nadchod umístil sem, a druhý bych umístil semka takhle. Takhle. Tak a teď bych udělal, to koukám, že tamhle nějaká silnice, tohle a tohle, abych postavil ty nadchody a potom tady budu ještě muset udělat krátký chodníky. Ale udělám tohle, udělám tohle, takhle, tak a tohle. A myslím si, že to tím opravdu zjednoduším a možná i zrychlím, že ty autobusy se budou točit rychleji. Ono totiž ve chvíli, kdy otevřu tady tohle sídliště, tuhle tu část, zase tady bude daleko víc lidí. Já potom plánuju jezdit i tady odsud z této zastávky, takže ono opravdu to bude znát. Bude to znát, což doufám, že tak opravdu bude. Tak, tady já potřebuji dobouchat tenhle ten sklad, abych mohl začít vyrábět vlastní panely, tady k distribučku, abych mohl začít navážet cement do tohoto sila. Podívám se ještě, jak to vypadá tady. A tady to vypadá dobře. Tady to vypadá dobře, jo, to jede, tohle to je plný. Tohle to jede, zase jsem vyložil, mám pocit alkohol, že vyložil, jo, alkohol. Tak a zpátky se vrací do distribučky, protože nevím, jestli tam mám ještě, no ještě by měl otočit znova minimálně jednou alkohol. Tak, co vlaková stavební firma, ty nemají tady nic přiřazený. Tak a tady k elektrifikaci, ať mi tu nesvítí blesky, tak elektrifikaci tady na to. Paráda, jenom, jo, stavební vlak tady jede. To je těsně vedle, tohle to. Tak a je to z orientu, co je tady. Takže tohle to a mělo by to tady frčet. A potom můžu začít prodávat pomalu.
jako toho alkoholu, mám ho tam nějakých 70 tun, no ale finančně už to bude hodně zajímavá částka při tom prodeji. Tak, dále budu pokračovat tady ještě s tou asfaltkou až sem, abych tam mohl vlastně pomalu, ale jistě rozjet tady i ten ropný. Tady je to nějaký divoký, ta silnice tady úplně chybí. Taky nevím, jak se mi povedlo, ale abych tady mohl rozjet vlastně ten ropný průmysl, tak se tam musím nejdřív samozřejmě nějak dostat. Takže se tam dostaneme, to by neměl být zase problém. Tohle to všechno jede, funguje. Já jsem se chtěl podívat tady na ten odpad, tady odsuď. Tady furt leží v hlavě ten nebezpečný odpad. Ale ono to určitě bude vysvětlení třeba i v tom, že ho nabírají tady a vozí ho do té separačky. A proč odsuď neodvážíte? Pojďte odvážet. Tady je prázdno. Tak. Tady je taky prázdno. Takže pojďte to sem vozit, pojďte to sem posílat, ať to tady uvolním. Aby to možná sneslo ještě jednu distribučku na vyvážení tohodle fleku. I když ono na druhou stranu, ono by ho tam teď nemělo tolik přibývat, toho odpadu, protože víceméně do separačky nemám v tuhle chvíli úplně co vozit skoro, takže by to mělo být v celku v pohodě. Jo, protože tady jo, něco málo sem přivezou, ale není to, ten to rovnou nakládá, odváží do separačky. Já si myslím, že bych to mohl stíhat odvážet. I když nějaký auto by se tam ještě asi možná hodilo, ale nechám to aktuálně tak, jak to mám. Jo, paráda, ty tady dokončujou tuhle tu stavbu, aby tady fungovalo křížení. Super. Ještě jednou se vrátí, protože pojede dělat elektrifikaci. Tak, tady k 5.4 ještě uděláme tohle. To samý tady, tady odpad v pohodě. Skoro mi přijde, jak kdyby tady neprodukovali žádný odpad. Jo. Jede vlak pro alkohol nebo nejede? Alkohol 25%. Tak a mám tam 43, no měl by jet. Měl by pro ten alkohol jet snad brzo, nebo tam už je. Jo, on už tam je, já jsem si ho nevšiml. Takže nakládáme další alkoholy, to, nebo další alkohol. Opět to bude něco kolem hodně tisíc. Řekl bych něco kolem 150 tisíc. Uvidíme, no, možná nějakých 130. Možná jsem to s těma 150 trošku přehnal. Každopádně už to tam naskakuje. Už to tam lítá. 130 tisíc. 135 tisíc. Dobrá částka. 140. No, tak možná, když jsem řekl těch 150, tak jsem zase tolik odpravdy nebyl. 144 tisíc. To už je dobrá. Dobrá finanční injekce. Za to už by se dalo zase něco dál pořídit. Tak, jo, tohle to jezdí. Funguje, funguje. Tady k semka bych koupil auto a koupil bych tam cisternu. Tak, 815 s přívěsem. Asi zbytečný na tohle, protože 25 tun paliva já víceméně nepotřebuju a je to hlavně malá stanice, to znamená, že by se tam blbě vešel, ale koupím tam liasky, tady klasiky. Dvě. Tak jo, to funguje, tady stavím ty teplárny. A tady si myslím, že to můžu otevřít, tenhle ten panelák. A ještě předtím se kouknu, jak jsem na tom s volnýma bytama. Tady 30 a jinak nikde volné byty nebudou. Za chvilku překonám 10 000 lidí. Nějakých 36% vysokoškoláci.
Což je super zpráva. Tak tady já aktuálně jdu udělat jednu věc, a to je, že tam koupím auto na cement. Tak koupíme, kterou, když dáme mody, 815, jo, mohl bych, to se mi líbí. Tak, takže tam koupíme 815 a mělo by to začít pěkně jezdit. Navezu sem. Semka navezu cement. Rovnou koupím ještě i válníky, abych mohl zase naopak odvážet odsud ty panely. Takže válníky, a zase když si povolím módy, tak možná 815. Dám rychlost. Tak. A tohle to asi bych mohl možná. Bo tady k 815. Dvě tyhle ty, tak super. To by mohlo být, tady budujou, staví potřeba ocel, tady jsou lidi, nemám tam ocel. Takže doufám, že tam tu ocel co nejdřív navezou, hlavně doufám, že ocel mám. Dobrý, ocel mám jí docela dost. Takže to je dobrá zpráva. Jsem rád, že mám vlastně všeho dostatek, protože mám prkna, ocel, panely, cihly. I když panely a cihly ještě kupuju, já už ale udělám to, že panely přestanu nakupovat. Protože už je tam úplně nepotřebuju kupovat. Kdybych teď náhodou potřeboval na nějakou stavbu panely, tak chvilku počkám. Ale já už asi ani... Jo, nakupoval jsem je tady, furt ještě. Tak. Takže takhle, takže nakupuju. Tyhle ty věci, jo. Maso prodávám, paráda. Tak, 144 tisíc. V alkoholu je na hranicích. Super, no ono trošku jsem možná srazil cenu tím, že jsem vlastně toho alkoholu prodal během poslední doby hodně, což samozřejmě taky tak je. Bylo to třeba hodně vidět u mojí minulý mapy, když jsem prodával elektroniku a prodával jsem to v kontejnerech na lodi, tam jsem se teda pohyboval potom v řádově stovky milionů za tu jednu loď, ale srazil jsem tam cenu, nevím jestli si to tady vybavím úplně přesně, ale třeba z 50 tisíc za tunu jsem to srazil třeba na 15 tisíc za tunu, tím, že jsem toho prodal hodně. Což už je hrozně znát, potom samozřejmě při nějakým větším obratu. Na druhou stranu to už byla situace, kdy mi to vlastně bylo úplně jedno, protože jestli vydělám 500 miliard anebo 150 milionů v rámci té hry, tak jak jsem to měl rozjetý. Tam už mi to bylo úplně jedno samozřejmě. No, protože to už jsem tady měl několik milionů a to už potom člověk víceméně vůbec neřeší, co si může dovolit, co si nemůže dovolit, protože ví, že si může dovolit úplně všechno. Tak, tady potřebujeme dodělat kanalizaci. Takhle. Pošleme ještě Avie. Tak, to by mělo fungovat. A tady mám potom ještě i jeřáby, který můžu taky vlastně víceméně poslat. Ono by to šlo udělat si z toho stavební skupinu, asi to možná pak i udělám. A teď to tam jenom takhle přiřadím, ať to kanalizaci dodělají. Tak, paráda. Plodiny jsou, pole pohnojený jsou, takže všechno připraveno na další žně. Tady ještě odvozit poslední zbytky plodin, zase na hranice, skoro 600 tisíc. Parádní částka, tenhle se nejde zase znova ještě pro alkohol. Takže to jsou všechno dobrý zprávy. Já tady ještě vlastně chtěl, díky Kubovi za připomenutí, udělat
tohle a tohle, takhle, automatický hledání. Rekonstrukce, protože i beton tam na některé ty rekonstrukce potřebuji. Důvěra 60%, produktivita 97. Za chvilku se s produktivitou dostanu na 100% a budu stoupat dál a dál. 61 důvěra, paráda. Myslím si, že bych tady mohl koupit ještě pár autíček. Takže když koupíme, co koupíme, to máme nějaký rok 85. Tak co bychom koupili? Co pěknýho? 120. Tak, tady k tohle. 130 Rko bych mohl koupit taky nějaký. Paráda, co tu máme dál? Nic, tak tam zapneme mody a koukneme, jestli tu máme nějaký. Jak to zapneme, podle čeho? No, tohle to úplně ne. A naopak. Tak, pionýry, trabanty asi úplně nechci. Tohle to ne, ne, ne. 130 Elko. Koupíme pár. Tak, co tu je dál? Něco zajímavého. Tady rally speciál. Z rychlostí 190. Já kupovat nebudu. No a tady už se zase dostávám do těchhle z těch divno aut. Takže zase nějaký osobní auta, ať to tu trošku jezdí, ať to tu trošku žije. Tohle to dodělávám. Tohle to taky. Tak, co tady ten nadchod? Tohle to je hotový. Tohle to bude hotový za chvilku. Ono to teda udělá několik, podle mě úplně zbytečně několik částí, který to rozseká, nebo jakoby fáze kladení cihel na ocelový lávce, no, dejme tomu. Tak, tady zase, kolik tam je, já to si myslím, že teď už je tu naposled, že potom už nějakou dobu zase nepřijede vláček pro ten alkohol. Oblečení, tam je 90 tun, tak jakmile ale pojedu prodat oblečení, tak se dostanu řádově úplně někam jinam, protože když se podíváme, dáme jen budovy, 1000, tak oblečení za 500 000 těch 90 tun, takže to jsou dobrý čísla a dobrý vyhlídky. Já aktuálně už asi nemám žádný volný byt, pokud se nepletu, jestli to dobře chápu. A když, tak budou o jednom, jo, jeden, dva. Ale jde mi o to, že všechno je otevřený. Takže já bych asi otevřel tohle 100. No i když tam není hotová ta kanalizace. Ne, nebudu chvátat, nebudu s tím chvátat zbytečně. Ať není žádný problém a malér. Takže chvilku hold počkaj, budou chvilku bydlet u rodičů, já jim potom dekret na byt určitě nějaký pěkný dám. Ale chvilku musí počkat. Tady jenom chci zkontrolovat popelnice, to je dobrý. Tak jo, takže tohle to všechno vypadá dobře. Tak, tady. Jo, on dojíždí, jasně, on dojíždí ten stavební vlak, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, nezaměstnanost dobrá, 30 lidí, 61% průměrná produktivita, ale teda důvěra vlády. Tady můžeme vyrábět další věci, tak třeba produkci železa, ať mám všechny výzkumy hotový. Docela to trvá dlouho, hlavně na té technické fakultě. I když na druhou stranu neskoumám tam úplně jakoby v kuse, jo. Dost často zapomenu prostě, že mám jít něco vyskoumat. A potom je to samozřejmě znát, že to tam chvilku trvá, no. Tak, tady semka.
Uděláme zase ještě ty chodníky osobní, takže nebo jakoby malý chodníky. To znamená, že já bych tam koupil ne osobní auto. 7 lidí, 1203, abych tam dal AVI. 3. Tak a potom tam ale potřebuji koupit malý sklápěče. To by mělo stačit 4 a jednu liasku. Zadám jim, vypnu tady k všechno automatické hledání, kromě chodníků. Tak, potom zadám, že lidi má brát tady, asfalt a štěrk mají brát tady, potažmo tady, a to je všechno, co potřebujou. A palivo tam bude vozit tenhle ten, to znamená tady nakládá a tady vykládá. Tak, i když asi vypnu to automatické hledání, protože v tuhle tu chvíli, ve chvíli, kdy já mám vlastně. A udělám to takhle. Tak. Ve chvíli, kdy stavím ty chodníky vlastně s těma. S tím osvětlením, tak úplně už tohle to automatické hledání potřeboval bych tam ještě krytou korbu, ideálně jeřáb, takže já si z toho radši udělám firmu, kterou budu používat právě na tyhle ty malý krátký stavby, jo, že tam prostě najede auto, přiveze tam několik lidí, takže myslím si, že tam to využiju daleko, daleko lépe. Jo, ten jde pro alkohol, protože ten stále rozvážím tady po hospodách, takže to je v pohodě. Kouknu se, jak funguje tohle, jestli tam náhodou se někde to krejčovství nezaseklo. Ne, tenhle ten stále. Jo, a vidíte, že teď už je to jenom za 140 tisíc. Jo, že vlastně tam pokleslo o 4 tisíce na té zakázce jenom díky tomu, že jsem prostě v té poslední dekádě prodával hrozně moc, nebo hrozně moc, no prostě výrazně víc toho alkoholu, než by bylo zdrávo, když to tak řeknu. A z toho samozřejmě potom plyne přesně tenhle ten problém. Tak, tady já tomuhle tomu dám. Stopnu hru. Tady naložit cement jenom. A tady vyložit cement. Tam se vejde tisícovka. No, dáme 20%. Začneme trošku jemně. No a lidi. A pitná voda a lidi. Takže hlavně lidi potom. A tam bych mohl udělat potom autobusovou linku. A já věřím tedy, že i tohle to tady dokončím. Jo, tak tohle to už by mělo být co nevidě dokončený. A tady právě teď bude ještě otázka toho, já počkám, než to teda dokončím, ty chodníky, protože nevím, z jaký strany oni na ten nadchod přijíždí. Jo, jednoho panduláčka, aspoň něco, když už nic jinýho. A jde o to, že já pak potřebuju tady, že jo, udělat to spojit. No, vypadá to tady divoce. No, nevím, jestli jsem to tím vylepšil, možná trošku, jo, také z dálky. Ale vůbec to vůbec nevadí. A zase plný autobus, paráda. 100 tun oblečení. No, to za chvilku už skoro bude na to, aby tam ten vlak najel a prodal to, protože jinak zase výrazně srazím tu cenu. Tady tohle to prostě nestíhají odvážet. Proč nejedeš? A petankuješ, jasně, už to vidím. Já to udělám ještě jinak. Ne, a jak
koupím tady odsud. Dvě tyhle a ty budou jezdit prostě přímou linku. Tak, zácpa na kruháči, protože se nadspou do vnitřního okruhu a potom ho chtějí opouštět. Tak, tady tohle to už skoro máme. 9 lidí bezdomova, 98%. Průměrná produktivita, takže pomalu, ale jistě se začínám blížit k oné stovce. Tak, 20 lidí, nebo 20 pracovních dní. Tady jdou dva autobusy za sebou hned. Jo, ale jsou jakoby posunutý v té lince. To znamená, tenhle ten odbočuje do Krejčovství, nebo do... No, do Krejčovství a tam ten jede rovně do Lihovaru. Tak, tady... Natáhnu jednosměrky. Tady v tomhle místě to takhle spojím. A tohle to dám stavět. Spojím z toho důvodu, aby z té stavby pak mohli jakoby využívat tu dálnici a ty jednosměrky a mohli odsud krásně odjíždět. Ještě 15 dní. Tak, tady probíhají rekonstrukce. Super, tady chybí co pár lidí. Tady chybí taky několik lidí, ale to si myslím, že tam právě tady ta firma naveze. Tak, tady chybí ocel, vydáš tam všechno, jo, paráda, hodíme to na prioritku, abych semka poslal lidi a, nebo no, mohl začít vyrábět. Cement ještě není, lidi tady nejsou a já se kouknu, já bych možná udělal, jo, kde mám nějaký depo? Mám tady depo? Nemám tady žádný depo nikde. A depo by se určitě hodilo. Právě třeba i kvůli nákupu těch vozidel. A mám ještě jedno free, tak to píchnu sem. A nebo ho můžu dát klidně sem, to free depo. Tak a koupil bych sem právě máme tady nějaký zajímavý autobus, něco takového pěkného. A i Volkswagen mikrobus. Byl tady taky Volkswagen, ale to úplně ne. A se nějak nelíbí ten mikrobus. Ale tady ta trojka nevypadá špatně. A jakou barvičku vyberem. A těm udělám linku, aby vozili lidi vlastně tady do toho. Tak, 75% hodnocení, skoro 5%. Zkusím přidat na důvěře na 70%. Jestli se to nějak promítne. Učitelé tady jsou na 61%, zkusím přidat na 66% ve škole. No a nevzdělaný pracovníci 3, pozor na to. A oni odsud nedojdou do školy? Dojdou. Co blbnete? Podle tohohle do školy dojdou. Tudy. 323 metrů. Škola je prázdná. Tak proč jsou tu tři nevzdělanci? Hákujou, hákujou a pak to také dopadá. Sakra, co s nima teď? No, takhle nenajdu úplně. To budou někteří z těch tam nebarevných. Uvidím, doufám, že to brzo doženou, že do té školy začnou zase chodit.
Protože nevidím v tom jako problém, jo. Učitelů je tu dost, místa je tu taky ohromné množství. Z paneláku dojdou, takže proč jsou tam tři nevzdělanci, těžko říct. A nikde jinde by být neměli, protože jsou jenom tři. Takže to je zase důležitý, že nejsou i někde jinde a mělo by to být v pohodě. Tak, tady já teď dostavím tohle to ještě, dám tomu vysokou prioritu. A už teď je vidět, že už i s tou prašnou cestou by tam došli. A já to tam možná můžu nechat vlastně jako prašnou cestu. Ono to ničemu nevadí. Jo, dojdou a dojdou všude. Jo, super, takže já tam nechám tu prašnou cestu, protože v tu chvíli vlastně krásně to tam můžou přeběhnout, tady ty koleje, a já je můžu vozit vlastně jenom tady nad tu zastávkou autobusovou a ušetřím plno metrů tady k touhle s tou trasou. Takže bych měl ušetřit palivo, i bych měl točit více lidí, protože autobusy jezdí stále plný. Což je samozřejmě dobrá zpráva, že jezdí vesměs plný. Ale zase ti lidi nejsou úplně nespokojení a něco podobného. Tady bych měl mít teda ty auta, to znamená, že vám já dám jízdní řád odsuď, tam nalož cokoliv a jeď sem a tam vylož cokoliv. Ať se toho zbavím, ať to všechno pěkně odvozím. Tak, tohle to odvážím, tohle to aktuálně nemůže ukládat, jasně, ale stejně je zavřená. Tak, tady k parkoviště u továren se pomalinku začíná plnit, což jsem rád, proto vlastně ty osobáky kupuju, aby opravdu ten provoz byl živější, aby se mi plnili ty parkoviště, které tady mám. To znamená, semka pustím pár pracovníků, abych odprodal zase tady k tuhle tu várku osobních automobilů, který tady v té mototechně mám, tak ať je pěkně prodáme. Koukneme ještě takhle. Takhle tady máme pěkně ukázku autíček. Super. Tak, tady je chodník dokončený, cesta dokončená, ještě není dokončená. Lidi je tam teda požehnaně, no tak ono je to způsobeno i tím, že tam teď jezdí víc těch firem, že jo, protože jsem založil novou firmu na stavbu těch z těch krátkých úseků silničních, takže proto to tam teď vypadá tak, jak to tam vypadá. 597 tisíc na kontě, taky dobrá zpráva, tady je lidí dost. Takže ještě bych mohl možná počkat na tu kanalizaci, ale tam, co mi ještě chybí, tohle. Tady není ani materiál ještě. Tak a tady je sklad hotovej, super. Jo. Takže panely na 100%. A ty budeš tady odsud jezdit, nakládat panely. Tak tam ani nemá cenu dávat jako něco jiného. A budeš to vozit sem. Tady to budeš vykládat panely. Takhle, tak. No a v tuhle chvíli bych měl vlastně už být i soběstačný v rámci panelů. Což je taky dobrá zpráva. Ještě teda úplně ne, protože potřebuji, aby tam dojeli tyhle ty dva mikrobusy a budu jezdit odsud. Sem. Jeden. I druhý. Tak. To už dokončili. Popelnice budou hned, tak já otevřu tenhle ten barák.
Lidé se už stěhujou. Sto procent, sto procent. Aha. Který to byl tenhle? Já jsem si nevšiml, že tady nemám elektřinu. Určitě jste to psali i do komentáře pod minulý video, ale zase si, jak jsem říkal, v létě si docela přetáčím. Každopádně to by neměl být až takový problém, ne? Že tam nemám elektřinu. Tady mám ještě volný výstup. A tady mám taky ještě volný výstupy. Tam ani nedošáhne teda těsně. To tam nedošáhne opravdu těsně. No, nebo tady postavit větrnou elektrárnu tady na sídlišti asi nebude úplně to pravý ořechový. No, tak jedině tady odsuť kabel píchnout někam sem a odsuť vytáhnout kabel. To by mělo jít. Tady jedu na 0,6, takže to je v pohodě. Tady na 0,8, takže to je taky v pohodě. Plus případně můžu využít i tohle z toho, tam je taky ten provoz 0,0 nic. Každopádně, to už příště, jak jsem říkal, dneska trošku kratší epizoda. Jenom tady si dám stavět parkoviště, ať na to nezapomenu příště, protože tady už to bude za chvilku hotový všechno. Oblečení 117 tun, takže to je dobrý, to tam pěkně přibývá. Penízky přibývají, ubývají, za co utrácím nejvíc, za tekutý hnojivo, chemikálie tento rok, za chemikálie hodně, no a samozřejmě příjem, tak tento rok alkohol, oblečení, plodiny, hlavně alkohol, oblečení, že jo, tak to dalo dohromady milion, takže tento rok jsem už na 2 milionech. Lidé, průměrná nezaměstnanost 7 lidí, to je de facto z celkového počtu pracovníků 6780, tak to je zanedbatelná část. No a 98% je produktivita. No a když si tu produktivitu jenom tady zamknu a dáme ne, dnes a dám ji vlastně za poslední de facto 2 roky, jo, tak je vidět, jak se ta produktivita zvýšila tady z těch 80 de facto na 98. Tady byl trošku propad, koukám. Január 85. Byli trošku nespokojení, ale už to zase stoupá nahoru. Už 98%. Takže za chvilku jsem na stovce. Důvěra ve vládu 61%. Spokojenost se dostala už na 80%. Takže vypadá to dobře, už to i finančně jede pěkně, takže víceméně k tomu nemám v tuhle tu chvíli žádný námitky. I když našlo by se jich samozřejmě bambilion, ale herně v tom smyslu funkčnosti je to bez problémů, kromě tady teda té kanalizační větve, tak je to bez problémů, abych to uvedl na pravou míru. Ode mě je to pro dnešek tedy všechno, mějte se pěkně, ať se daří. No a já se na kanále Kricak u další epizody ze hry Savage Republic budu těšit zase naslyšenou. To věřím, že už otevřu tady to sídliště a taky se tady k pomalu listě dokopu k té ropné oblasti. Tak jo, tak ahoj. Děkuji všem za shlédnutí mého videa, děkuji vám za komentáře, lajky, sdílení, jmenovitě potom děkuji všem členům kategorie Krejcárek Senior, Farsim 17, Barry, Otakar, Frankenberger, Tankastik 777, Farmář Lukáš a Pavel Černil. Díky!